že všude zůstali staří bolševici. Tento rok jsme to viděli například na volbě hlavy státu, kdy jsme do konečného výběru dostali dva. Jeden, který byl bolševickým rozvědčíkem a druhý bolševickým fízlem. Výběr to byl opravdu mimořádný, ale nedá se nic dělat. Jak se tam vlastně tyhle lidi dostali? To by možná někoho zajímalo. My máme velmi zvláštní systém, kdy kandidáti musí mít podporu ústavních zákonodárců, zákonodárců, a nebo musí nasbírat podpisy. A tyto podpisy pak každý adept odevzdává na ministerstvo vnitra. Už to, že se odevzdávají na ministerstvo vnitra, by mělo pár lidí trknout, že je to nějaké divné. Ale na ministerstvo vnitra není ani žádná komise volební, která by prověřovala tyhle podpisy. A fízlové si tam ty podpisy prověřují sami. Zajímalo by mě, jakým způsobem, protože tu mám například kandidáty, kteří jen tak nasbírali podpisy, jako třeba jakási paní Nerdová. A pak tu máme jiné, kteří nasbírali o třetinu podpisů víc. A přestože paní Nerudová se do dalšího výběru dostala, tak kandidáti, kteří měli o třetinu víc podpisů, se do toho dalšího výběru nedostali. Tak si musíme klást otázku, měli ti kandidáti možnost sbírat podpisy jenom někde v nějakým myslím ústavu, kde ti lidé nejsou schopni se podepsat, že třetinu podpisů vyházeli, nebo kde vlastně ti lidé sbírali podpisy, když jeden nasbírá sotva dostatek podpisů, aby byly platné, a druhý jich nasbírá o třetinu víc a třetina jich je neplatných. Takže mě alespoň tenhle systém zajímá a pozastavuju se nad tím. No a když se pak podíváte na to konečné hodnocení, tak je nějaká záruka v tom, že si například ti, kdož by na to měli zájem, nejdříve neprojedou ty spisy, nevyndají z toho ty, které jsou nejvíc chybové, a ty pak vemou jako průměr. Kontroluje to někdo? Je někdo, kdo by byl schopen tam dovést někoho z nějaké volební komise, aby to zkontrolovala? Ne, nikdo takový neexistuje. Takže pro mě jsou například volby, které jsme právě prodělali, zcela zdiskreditované a pro mě jsou, skoro bych řekl, neplatné. A výběr mezi bolševickým fízlem a bolševickým rozvědčíkem je pro mě výběr jako nulový. Tam není co vybírat. Další věc, vidíme, jak se nám to rudé bahno, s kterým jsme jako nic neudělali za těch 33 let této demokracie, bych neřekl, demokratury. Karikatura demokracie. No, tak je výběr soudců do ústavního soudu. Po 33 letech tu nemáme nikoho, kdo by si nezadal s bolševikem. Všichni kandidáti, kteří jsou vybíraní na vysoké pozice, jsou lidé, kteří buď byli STBáky, anebo kteří byli komunisty. Nebo alespoň jako Baxa byli kandidáty na členství v komunistické straně. Za celou tu dobu jsme se s bolševikem nevyrovnali, nevyrovnali jsme se s tou společností a celou dobu nás tato společnost minulá pronásleduje tím, jak tihle lidé zůstali ve všech pozicích. Měli jsme udělat, no my jsme to udělat nemohli, protože revoluci opanovali síly, které byly z toho křídla umírněné komunistické strany, takže my jsme to udělat nemohli, ale měla být provedena dekomunizace a jenom bych řekl, že nikdy není pozdě. Myslím si, že i dnes by měla dekomunizace úřadů, soudů, státních zastupitelství v této společnosti svoje místo. Měl bych to ještě jako možnost říct spoustu, ale myslím, že tohle pro začátek stačí. Já tomu doplním jednu věc, že tam, kde nejsou ty rodilí bolševici, kteří tou komunistickou stranou skutečně prošli, tak tam jsou jejich děti. Jo. To přesně tak. Takže v podstatě ty rodiny tam jsou pořád. Jsou to bolševické familie. Dneska to vidíme na tom, že na ústavního soudce místo Krevra, který to musel vzdát, tak se vynořil kandidát Pavel Baxa.
Pavel Baxa je z ultrabolševické rodiny. Je to potomek Úla a paní Šabatové. A je to člověk, který vyrůstal v bolševické rodiny, má bolševické názory. A tenhle člověk by měl zastávat úřad, který by měl být alespoň minimálně morální, to znamená, měl by tam být lidé, kteří jsou schopni nejenom soudit podle práva, ale také hodnotit věci podle morálky. A to je přeci jenom v dnešní době, si myslím, požadavek naprosto regulérní. Tak k tomu taky ale byla ta revoluce, že jo? Kde no prostě, jasně, k tomu byla revoluce, prostě, jsme se chtěli. To byl plán, že nikdo nebyl potrestaný a vidíme to i dnes, se to vyrádí. Jasně, celou dobu. Jasně. Revolucionizace nebyla provedena. Já bych k tomu doplnil jednu věc. Jak jsem říkal, že jsem měl problémy už za toho minulého režimu. Za toho minulého režimu jsem měl problémy s bolševikama, ale zdaleka ne té intenzity. Jako mám problémy s bolševikama po té takzvané sametové revoluci, protože teprve potom dostali tu moc naplno a teprve potom je začali pronásledovat způsobem, který teda myslím si, že většina chartistů ani nezažila. Protože když dneska řeknu, že mám za sebou 10 zprošťujících rozsudků a z těch jsem si teda určitou část skoro vždycky odseděl, tak mě zajímalo, který chartista může říct, že tohle jsme zažil za komunistů. Jsou ty demokratické nástroje, že jo? To jsou, vidíte, tady poslední trest, který jsem seděl, tak mám tady z okresního soudu v Dýburce. Kdo je předseda okresního soudu v Dýburce? Estebácký synekraj, že jo? Tak jak potom má ten soud vypadat? Když tam přijde i někdo slušnej, tak je podřízený, že jo? To znamená, on rozhoduje o tom, co bude dělat, jestli dostane odměny, kam bude zařazený a tak dále. Tam to vidíte, že to směřuje. Mám to říct na rovinu. No to vidíte tady všude, jo. To vidíte tady všude, jak to soužuje. Jsme udělali takový videa. Ještě jenom, když se říká, že příklady jsou nejlepší jako v ilustraci, tak co se týče toho Rajma. Dva roky byl covid, no. Dva roky se tady vláčilo s covidem, že? Dva roky byl tady uzavřený soud, nebo teda nejenom tady, ale tady zvlášť. A za ty dva roky ten Rajm nebyl schopný sehnat krabici takovou, aby se do ní vešel formát A4. Protože podatelna byla zavřená, takže kdo šel na soud něco podat, tak u vchodu stála krabice a ta byla taková, že do ní nešel dát formát A4. A já jsem na to tehdy napsal stížnost. On odpověděl, že mám pravdu a ta krabice tam stála zastavala. No. Takže za dva roky ten vynálezce nebyl schopný zorganizovat soud na tolik, aby sehnal jednu krabici formátu A4, aby se tahle pošta vešla. To znamená, že to, co normální člověk vyřídí za hodinu, že tady poběhne pár odchodů a sežene krabici, to je pro něho neřešitelný problém na dva roky. A ještě, jaký byste viděli řešení? No, změnu jako do těch vedoucích rolí se musí dostat úplně jiný typ lidí, než je Pavel. Jo? Protože Pavel, co si vykládal o tom, že tady je blbá nálada, nebo že on ji ukončí, jo? Nebo něco takového. On je to stělesnění té blbé nálady, to je potřeba si uvědomit. Oni vytváří prostřednictvím médií. Přesně tak. A dokud tady budou takovýhle lidi, tak ale to řešení, jako jak to udělat, jako kdo ví, když vidíte kolečko, kterým vás tahají a nikdy nemáte šanci, neuspějete, prostě a ještě se vám smějí, úředník vám napíše, že prostě neshledává situaci, že by tady nebyla demokracie. To je další věc, tady nikdy nikdo nic neshledává z těch úředníků. Ale jak chcete dokázat na tím, že je to na tím? To je těžko. To dokážete mimo nikomukoliv, ale není těžko. No a jaký řešení? Řešení existuje jediný, to je řešení politické. Politické řešení, to znamená, lidé, jako jsme my, se musí začít angažovat, musí začít sami u sebe, musí začít vytvářet spolky, popřípadě novou politickou stranu. Já třeba osobně bych rád viděl politickou stranu, která by byla napravo. My tu... Jenomže pozor. Já to dokončím. My tu žádnou politickou stranu, která by byla napravo, nemáme. ODS to je vyprofilovaná strana za klauze ještě jakž tak tržních bolševiků. Dneska už ani těch tržních ne. Dneska je to čistě liberální strana, která rezignovala zcela na pravicové principy, které ostatně ani nikdy neměla. Vždycky, když mohla, tak zradila pravicového voliče, ať už to byla opoziční smlouva, nebo ať už to bylo cokoliv jiného, vždycky vyvolila kšeft přes svým voličem. Vždycky. Takže první věc,
by byla obnovit pravici v této zemi, která tu není. Žádná jiná strana nemůže pravici reprezentovat. Ano, není pravice. Ano, je levice, to v podstatě já nevím, tvrdí. Takový ty podivné strany jako Starostové a nezávislí, nebo TOP, nebo podobně, to je strana, která nemá žádný politický základ. A strana bez politického základu jsou prostě jenom darmožrouti, nic jiného. Ale oni nemají ani program. No, jasně, nemají žádný program. Jako, co oni říkají, že chtějí udělat? Nic, že jo? To jsou... Hrabat do státní pokladny, to je jejich program. Ano, hrabat sami pro sebe. Já bych jenom ještě doplnil k té pravicovosti ORS, podívejte se na Paška, že jo? To je naprostá tragédie. Jakákoliv pravicová strana by si takovýhle člověka mohla vzít do vlády jako ministra čehokoliv, natož teda spravedlnosti. Tak. Mimochodem, byli jsme spolu na těch komisích, co vybírových, že jo, co vybírali nový soudce. Blažek, tam jsme se dozvěděli, že Blažek přímo tu komisi určil, kdo byl předsedou komise. To znamená, ano, Blažek si tam vybral starou komunistku, starou komunistickou... Tu nejkovanější starou komunistickou strukturu, jak se jmenovala? Švehlová. Což je samozřejmě... Není to jen samotná Švehlová, to je celá rodina Kruševická a justiční. A takových je tam neuvěřitelný množství. Když jsme u toho, kdo myslí, že tady jmenoval toho Rajma? Švehlová, samozřejmě kdo jiný. Nemyslíte si, že už je to tak ovládnutý, že i tady vlastně, když si cokoliv založíte, že pokud budete chtít opravdu něco jako dobrý pro lidi, že si s vámi stejně poradí, u vás ostraní, zastraší a že už to mají ovládnuté včetně všeho, že ta náprava by neměla přijít spíš od lidí nějakou úplně novou. Pan Lásenský vlastně to vysvětluje v mnoha videí, tak jestli můžu do toho vstoupit. Jenom, že ti lidi se většinou k ničemu sami nedostanou. To je změny vždycky přináší jednotlivci. To nikdy nebude záležitost jako velkých skupin nebo davů. Změny přinášejí jednotlivci. Tak, jako jsme se angažovali tady dneska my, je nás tu pár, tak tím, jestli budeme schopni oslovit veřejnost, jestli budeme schopni oslovit další lidi, kteří se k nám přidají, to je ten princip. Samozřejmě, že se jim to nebude líbit nahoře. To je jasný, že se jim to nebude líbit. A každý, kdo je tady s tím počítá, my počítáme s tím, že vyprovokujeme tu věrchušku, k nelibosti, že se jim to líbit nebude, že mají na to celý aparát. Vždyť policisté, takový ty úředníci, jako jsou tady, kteří nejsou schopni ani vytvořit zápis úředního jednání, soudci, státní zástupci, přesně to je ta hráz, která má oddělovat občana od věrchušky, od politiků, od politických stran, aby se na ně nedostali. Ti mají za úkol potlačit to demokratické občanské hnutí, znechutit, to je jejich úkol. A proto by bylo dobré, kdybychom se víc soustředili na hlavu, než na jednotlivé ubohé úředníky, kteří neplní své povinnosti, protože toho jednoho úředníka nahradí další a nic se s tím celkem neřeší. Já bych tomu jenom ještě dodal. Jak na tu hlavu jít a jak třeba dosáhnout seriózního vyšetřování toho, kdo za co může dovést k odpovědnosti, protože to je... To nejde. To popisujeme ale na našich stránkách, že jo? Stačí jenom tu odpovědnost vyvodit. Ale já jsem chtěl říct tomu, jak jsi říkal, že ti lidi, kteří se angažují, musí počítat s tím pronásledováním. Zrovna tady ta akce strom, myslí si, že by někoho stíhali jinýho, kdyby ho tam chytli, jak odklízí starý stínej strom? Myslím, že moc ne. Mávli by nad tím rukou a řekli, hele, vypadni odsaď, protože tady můžeš zavázet dopravy nebo něco takového. Jo. Ale rozhodně by tady neiniciovali přestupkový řízení na půl roku, obrovský spis, že jo, fascikl a dělali z toho problém. No jasně, jako lezeš jim na nervy, no tak využijou každou příležitost. To je přesně tak. Můžu do toho vstoupit? Já bych se vás tak poslouchal, tak jsem viděl takovou tu politickou manipulaci. Prostě o těch, jak hovoříte, politických stranách, o politických cílech, o tom, že tady prostě nějakým způsobem se táhne ta minulost, prolíná se to do dneška. Ale zamysleli jste si někdy nad tím, že to, co vy vlastně říkáte, my už tady máme v zákonech, a jenom tím, že se, nerozumíme, tak tady máme to, co máme. Já uvedu jeden příklad. Myslíte si, že my jako občané potřebujeme politické strany?
Takže vy jste tady hovořili, že vy jste levice, pravice. Jasně. Já se teďka jenom zeptám obecně. Vzhledem k tomu volebnímu systému si myslím, že jo. Celkem jako občan, jako jednotlivec, který se stará sám o sebe a má co dělat, aby se uživil, tak ten samozřejmě politický strany nepotřebuje. Ale jestliže je tu, měla by být demokracie, jestliže máme právo zakládat spolky, jestliže se máme právo sdružovat a podobně, no tak to samozřejmě mohou být ty lidé, kteří si založí politickou stranu. To je... Tak pokud politické strany nepotřebujeme, tak co potřebujeme jiné? Protože pokud ta společnost se propadá, tak se propadá přece z nějakého důvodu. Prostě musí tam být někde ta příčina. Protože říct, že to za to může politická strana, to není pravda, protože politická strana je pouze nástroj. A kdo ten nástroj používá, jestli je s dobrými, se špatnými, tak podle toho potom samozřejmě ten nástroj použije. Záleží na tom, kdo v té politické straně je, protože pokud jsou špatní lidi, že dostanou se k moci, no tak pak samozřejmě mají prostředky jako k tomu, aby ten špatný... Já vám podle mého, já bych to takhle chtěl vlastně vám jako říci, že vlastně ten nástroj politických stran je tady pouze jenom proto, aby v době voleb byli ti, kteří chtějí něco nabídnout té společnosti, to znamená nabídnout té společnosti nějaké cíle, tak aby byli zaprvé sdruženi pod něčím, byli kontrolovatelní a mohlo proběhnout řádná volba. Po volbách už politické strany nepotřebujeme, ano? A ono je to vtěleno i do našich zákonů, jenom vy si třeba neuvědomujete tyto velice závažné souvislosti. Uvedu příklad, ano, abyste věděli. Takže my máme ústavu, to je nejvyšší zákon, kromě národních, teda těch mezinárodních úmluv. A v té ústavě máme třeba to, že politické strany nesmějí být, nebo vůbec nikdo, ani politické strany, ani politické hnutí, ani jiná sdružení, nesmějí být ve státní správě. A říkají to čtyři celkem paragrafy, nebo články z ústavy a nějaký paragraf ze zákona. To znamená, my teď oficiálně třeba máme v poslanecké sněmovně jako kluby politických stran a oni si tam zřídili své pobočky. A přitom zákon 424 říká, že tam nesmějí být. Říká to článek 22 listiny základních práv a svobod. Říká to, teďka přesně nevím, že poslanec musí být nestranný, senátor musí být nestranný. Prosím vás, my tady říkám, máme čtyři paragrafy, které říkají, že nesmí být ve státní správě. Nikdo. A my je tam máme. Dobře. Mám k tomu dvě poznámky. Za prvé, to je spíš filozofická otázka, za druhý, pak bychom tu ústavu tady museli mít a museli bychom udělat nějakou rozpravu, jestli to tam opravdu je, jak je to tam napsané, museli bychom zhodnotit to a to slovo a to tady nemůžeme udělat. Ne, článek 22. Já bych tomu měl taky jednu poznámku, a sice, že ty politické strany mají smysl i mezi volbama. A sice v tom, aby ty lidi vychovávali k nějaké politické kultuře, aby ty názory nějakým způsobem specifikovali, šířili a odůvodňovali. A protože jinak jako budou jednou za 4 nebo za 5 let volby a ti občani, pokud tady nebyla žádná politická strana nebo nepůsobili mezi sebou, tak by v podstatě nevěděli, protože někdo chce směřovat víc doleva, to znamená víc podporovat třeba, já nevím, různý slabý sociální skupiny, někdo chce směřovat víc doprava, to znamená spíš podporovat podnikání, spíš podporovat takový ty silný jedince a jednotlivce, někdo chce směřovat na východ, někdo chce směřovat na západ. Měla by existovat k tomu nějaká jaksi návod, někdo, kdo by ty myšlenky šířil, zastával a hlavně odůvodňoval. A na to je právě celý to volební období, protože u toho volebního období by se mělo ukázat, jak kdo ty svoje myšlenky dokázal odůvodnit, kdo dokázal teda ty občany přesvědčit. Ty strany se po celou dobu můžou nějak prezentovat, jo? Jenomže když je to všechno ovládnuté, no, když prostě organizovaná síť prostě funguje naprosto dokonale. Ne, já bych chtěl... Dobře, nic nevydrží věčně. Ale zase, když si budeme ustupovat takový to a trošku, jo, ne, tak to nech být, tak kam dojdeme? Zastavíme to ještě předtím, než třeba si na dlouhou dobu. To je vždycky na postoji každého jednotlivce, s tím se nedá nic dělat.
Existují, já nevím, existuje Giordano Bruno, existuje Jan Hus, existuje Karel Kryl, to všechno jsou lidé, kteří se postavili režimu, nebo kteří měli stáli se zatím. A buď teda jsem za tu ideu třeba ochoten položit až život, no nebo se stáhnu, že jo, nebo si to rozmyslím a na odchodu řeknu a přece se točí, no. A to jsou takové věci. Jednotlivec dneska nic nezmění, to si oni zvládnou, že? Takže jak to udělat, aby byla síla, která třeba... inženýru Fialovi je vidět, že i jednotlivec je velmi leze na nervy svou iniciativou. Takže pokud bude víc takových jednotlivců, můžeme se dočkat i výrazné změny. A dneska je k tomu příležitost, protože tím, jak vyplavovali zase na prvůčky bolševický exoti, kteří ať už jsou na Hradě nebo teď na ústavním soudu, to mají tam namířeno, tak bylo vidět, že i společnost a dokonce i lidé z té, jakoby z té struktury vrchní se proti tomu začínali ozývat. Samozřejmě mají strach o svý kšefty, to je jasný, ale o svý místa. Ale ten vývoj tu může být už jenom proto, že se nahoře perou o svý fleky. Už jenom proto. A stačí do toho víc zasáhnout, stačí, aby se ta veřejnost víc angažovala. A každá z těch stran bude hledat podporu, že? Přesně. Jenomže máme čas na ten vývoj. Čas. Vy jste zpátečnická, já to na vás vidím. Vemte si, kolik se tady promarnilo času, jo? Takže času máme v podstatě tolik, kolik budeme chtít, jo? Já bych nikam nespěchal. Záleží podle plánu. Nic, domnívám se, že tohle je už filozofická diskuze, budeme to probrat někde, ale tady bych teda to veřejné shromáždění ukončil a přesuneme ho. Než to ukončíte, tady je úplně ukázka, nádherná ukázka, jak se vzájemně neposlouchám. Ano? Protože jestliže já jsem řekl, že zákony a ústava zakazuje účast politiků, politických stran, politických družin, prostě všech ve státní správě, tak chápejte, že to je tak závažné tvrzení. Ale my to chápeme, ale my dva, nebo my tři, nemáme tu sílu vlíct do toho parlamentu a říct, končíme, vypadněte, teď to budeme dělat jinak. My tu sílu nemáme. A dělali jste to špatně do teď, že? Jo. A proto spolky ovládnou, politické strany ovládnou. No ne, všechno, budete dělat tu stejnou chybu. Vy uděláte spolek, který bude na celostátní úrovni a zase naše zákony tak to zakazují. Tak já to řeknu jinak, mě nic jiného nenapadá. Ale aby lidé se učili, chápali jeden, jak říkáte, chcete změnit systém, máte na to sílu. Aby byla by síla, když by... No nemáte, podívejte se, kolik nás tu je nás tu pár. Až nás bude milion, tak ten systém změníme. Jenomže to je jednoduché. Poslouchám tady mimo okne všude. Až nás bude milion, budou utíkat z těch radnic. Je to jednoduché. I z parlamentu. Aby jsme to stihli, než umřeme. Nebo nebudeme mít kam utéct. No tak to se nedá nic dělat. Tak přijde jiná generace. To se nedá nic dělat. Že pak si to lid vybral, je demokracie a budeme si to muset projít. No jasně. Já bych jenom konstatoval, že zásadní problém je pasivita lidí. Jo. Protože pokud budou lidi pasivní a nebudou se o to zajímat, tak to je přesně to, co vyhovuje tady těm strukturám. A potřebovali jsme co? Silné od spodu, takže silné obce. Tam stačí, že pár lidí, kteří mají stejný názor. A já se vrátím k tomu, co už jsem tu řekl. Nebo nevím, jestli jste to řekl ty, nebo já, to už je jedno. My si v naší demokratuře nemůžeme zvolit ani starostu. My nejdřív musíme zvolit členy zastupitelstva, tam se vytvoří vládnoucí klika a teprve ta si zvolí starostu. Ten starosta není odpovědný občanům, ten je odpovědný té vládnoucí klice. Až tohle zmizí, až bude starosta volen přímo, normálně, demokraticky, no tak pak se stane to, že bude odpovědný voličům, tedy občanům. Ale jak to dělat, aby mohl být zvolený demokraticky? No musí nás tady být milion! Musí nás být víc a musí se to masově požadovat. Ale na těch vesnicích každý jeden, aby věděl, co ne, musíme přijít před ten parlament, až tam přijde milion lidí, tak začnou skákat z bokem. Když spíš viděla spíš, jako že třeba budou na vesnicích nějaké skupinky, ty budou i vedoucí, ty se sejdou krajově a potom si něco třeba odhlasují a dojdou třeba k tomu. Uděláme to přesně tak, jak to vidíte. Nedělejte si srandu. Já si nedělám srandu. No, naprosto evidentní je, že lidi se o to musí zajímat, pokud se o to nezajímají, tak se nic nezmění.
Dobře, já končím tady tuhle sešlost. Pokud někdo chce, tak budeme pokračovat ještě někde jinde. A jinak se o tom ten záznam bude dostupný na našich stránkách. To je všechno. Děkujeme za pozornost a mějte se hezky. Zdravíme vás někdo. Loučíme se, vážení diváci. Já se taky loučím, ale jenom z tohoto krátkého přenosu a tady vzájemné diskuze je zcela evidentní, že my se nemůžeme jako milion lidí, že by se měl domluvit, prosím vás, na to zapomeňte, protože my nejsme se domluvit ani my tři. Ani my tři. Bohužel, já to musím konstatovat, protože jestliže někdo tvrdí, že si nemůžeme zvolit, tak musí říct si, proč si nemůžeme zvolit. Protože pokud je tady zastupitelská demokracie, což je nejvyšší stupeň demokracie, parlamentní zastupitelská demokracie je nejlepší politický systém, který zatím já znám a nikdo mi to nevyvrátí. A my nemůžeme jenom proto si zvolit svého zástupce, protože my si nevolíme, my potvrzujeme stranické volby. Pane, souhlasí, ale my ho totiž jenom musíme vám říct, že vlastně pan Hasecký řekl, že my jsme se do té opravdové neovládnuté parlamentní zastupitelské nedostali ani po té revoluci. To je ovládnutá parlamentní zastupitelská. Tady nemáme parlamentní demokracii. Ale jako když se podíváte na ty možnosti, co máte, tak vlastně to tvrdí, že kdyby to nebylo ovládnuté, tak je to nejlepší. Protože nejdříve, pokud chceme vůbec diskutovat o něčem, že budeme dělat, tak prvně, co musíme, obnovit zákonnost. A jestliže v této zemi není zákonnost, nemá cenu cokoliv jiného dělat. Nemá. Protože jestliže ti, kteří to tady spravují, porušují zákony, tak nelze na tom postavit něco dobrého. Nelze. Jestliže si nemáme právo zvolit a volí vlastně politické strany, jestliže ústava nedovoluje kandidovat politickým hnutím, nestraníkům a my máme ve volebním zákoně, že můžou kandidovat politická hnutí a nestranici, tak dokud nebudeme trvat na dodržování ústavy a zákonu, tak se nikdy nemůžeme mít lépe. A jestli si někdo myslí, že tou politickou cestou, jak může na politické, v nezákonném prostředí vzniknout něco zákonného, jedině tehdy, že budeme trvat na dodržování těch zákonů. A říkám, jako mrzí mě to, jako je to neplánované, je to kritika do vlastních řad, ale jenom krátká tady taková diskuze, ukázka toho, že se vzájemně neposloucháme a nechápeme závaznost tvrzení. Pokud já tvrdím, že v této zemi je zakázáno, aby ve státní správě byly politické členové politických stran, no tak to neexistuje. A my máme plnou radnici v obecní, máme plnou krajskou radnici, máme to ve vládě, máme to v parlamentu. Tak co očekáváme od těch, kteří porušují listinu základních práv a svobod článek 22, já jsem to vypsal v té rezoluci. Tam je přesně vypsáno, který zákony se porušují a dokud to neobnovíme, tak nemáme šanci. Tak proč vám je lhostejný, že v radnici jsou členové politických stran, když tam nesmějí být? A od toho pramení to zlo? Jak to, že listina říká, že si máme vybrat své zástupce, když si je vlastně vybírají politické strany? A my jenom potvrzujeme vlastně ty volby těch politických stran. Takže my jenom tou svojí, nevědomostí a neposlouchání se, tak nejsme schopni se domluvit. Jestliže někdo řekne nějaký argument, tak se soustředím na ten argument a pokusím se ho rozebrat. Ne, že si do toho hodím takzvaně vidle a začnu hovořit úplně o ničem jiným. Ano, o nějakém dalším následku. Takže prosím vás, učme se diskutovat tím způsobem, že někdo dá tady nějaké faktický, argument, a faktický argument je zákon a na základě toho, pokud někdo řekne, že tady členové politických stran nesmějí být v zastupitelstvu, v krajském, obecním, ve vládě, v parlamentu, nikde, tak co chcete už závažnějšího než toto zákonné tvrzení? Tento zákon, jestliže se nedodržuje, tak vy můžete tady udělat, co chcete, ale jak je vidět, my se nechápeme, my nechápeme význam slov.
My nechápeme význam těch zákonů. Jo? Ale taky tady musí být právě ta ochota těch druhých poslouchat a vnímat. A to mě tady chybí. Jo? Prostě nemůžu odskakovat, jestliže teďka jsem udělal tady tenhle ten vstup, tak já nemůžu odskočit někam jinam, aniž bych nedokončil tu základní myšlenku. Jo? Takže učíme se poslouchat a učíme se diskutovat věcně ke konkrétnímu problému. Řekli jste tady tohle z toto, tak dobře, tak který zákon, co to zakazuje a tak dále. Na základě toho potom se můžeme dobrat cíle, protože to poznání nás právě sjednotí. Ta poznání té ústavnosti, poznání těch zákonů nás sjednotí. Protože pak pochopíme, že vůbec ty politické strany byly stvořeny jenom proto, aby nás rozdělovali, ale Dubček tady toto věděl a proto byl stvořen ten zákon 424, protože politické strany a jakékoliv hnutí nesmí působit na celostátní úrovni, může působit pouze do kraje. A tím, že vlastně oni působí celostátně, tak jednají protizákonně, protiústavně a podařilo se jim tím rozdělit ten národ. Tady se to krásná ukázka. Já jsem pravice, ten řekne, já jsem levice, já jsem střed, já jsem věřící a máte rozdělení národa. To chcete? Takovýhle zákony chcete? Ne, my takový zákony nemáme. My jenom jim nerozumíme a nedodržujeme. Ne, zákon je jeden. Ne, zákon je jenom jeden. A ten buď zakazuje, anebo nezakazuje. Zákony vytváří lidi, ale ty lidi jsou různý. Jeden je věřící, jeden je levicový, jeden je pravicový, jeden je liberál, jeden je... Ale asi bychom se mohli shodnout o tom, že když vidíte, že se děje něco proti lidskosti, že když zákon už to víte, tak nebo mnou, a něco udělat, protože každá další obrana není horší následky, co nepovede. Já právě chci říct, že my jsme rozděleni, protože jsou tady celostátně působící politické strany, celostátně působící politická hnutí a zákon to se zakazuje. Protože představte si situaci, že budou dodržovat zákon a budou muset vypadnout z poslanecké sněmovny, z vlády, z obecních, z krajských zastupitelstv politické strany a zůstanou tam pouze ty osobnosti. Tak o kom to bude ta politika? Najednou to bude o jednotlivcích, kteří budou prokazovat taky cíl. Jiří, neučíme to už teda, ty stál to někam jinam. Ty tu mluvíš o jednotlivcích a o tom, že by měli být vyloučený stát. Ale to je otázka. Ne, to je jedno, dobře, zákon. Zákony dělají lidi, dneska ten zákon takový je, zítra takový nemusí být, to je jedno. Ale podívej se na Senát. Senát není volený jako politický orgán, je to volený. Každý senátor je volený jednotlivě v nějakém obvodu. A přesto ten senát nezastává tu funkci, kterou má. Má to být pojistka demokracie, ten senát je politický orgán, přestože tam ti lidé jsou voleni pojedno, jako osobnosti, jako jednotlivci. Tak i tak ten senát působí jako politický orgán. To znamená, že můžeme mít zákony, jaký chceme, ale pokud ho chceš změnit, tak za prvé na to musíš mít sílu, musíš mít většinu. A za druhý, pokud chceme jakoby, teď to bude znít blbě, ale probudit lidi nebo vštípit jim něco vyššího, no tak musíme jít mezi ty lidi a musíme jim to říct, jako jiná varianta není. To jestli bude zákon udělaný takhle nebo takhle, je úplně jedno toho. To s tím zákon nemá co dělat. No, tady není to, když budete dělat nový zákon, jo, tak není lepší si uchránit, když oni využívají všeho ze zákona. Já. My si prvně musíme uchránit to, co v tom zákonu je pro nás. Já nový zákon ne dělat nebudu. Jako, já bych platil stejně i pro nás, a když si to necháme na co? A neprosadíte, zase, je to organizovaná síla. No jasně, no tak zákony prosazují zákonodárci, to je jasné. To je jasný, zákony prosazují zákonodárci, ale to, jestli bude zákon takovej nebo makovej, to můžeme ovlivnit například tím, jestli si půjdeme postavit před to ministerstvo, nebo před tu sněmovnu, nebo před ten senát, to je taky na nás, to není jenom o tom, jestli oni si tam schválejí to, nebo tamto.